si představit, kolik lidí po celém světě v tuhletu vteřinu právě říká, píše, nebo jenom myslí na to záhadné slovíčko. Sex! Správně, 6 miliard! Ale o tom se tu nebavíme. Bavíme se tu o tom, že Facebook je prostě svině. Miliony malinkých, roztomilých a naprosto nevinných dětiček jsou v něm uvězněny proti své vůli. To nesmíme dopustit. To může znamenat konec naší civilizace. Ježišmarja. Musíme jim Facebook zakázat. A to okamžitě. Vždyť jsou naše budoucnost. Co budeme dělat? Facebook je zlo. Je to ďábel, satan, antikrist. Ale bože. Ne. Vždyť je to jako v tom filmu. Jak se to jmenovalo? Mlčení jednotek? Ne. Policajt ze školky? Já už vím. Perníková věž. A tam brali takový ty pilulky. A pak frtili až do rána. To byla švanda. Prostě musíme povstat a bojovat za život bez Facebooku, bez počítače, bez elektřiny, prostě bez všeho. Budeme chodit nahý a budeme se milovat a souložit všichni se všema. Budeme si prostě užívat z života zase opět prostě. Ježišmarja, to bude nádhera. Boží království na zemi. Konečně.